Čus, je strašně brzo ráno, mrholí, je zima, nebaví mě to, nerad stávám, ale každopádně to není věc, kterou jsem vám chtěl říct. Letíme s Márou, který drží ten foťák, do Londýna, letíme za Carlosem Terminátorem Vémolou, který nám ukáže půlku svého vozového parku. Půlku, protože druhou půlku má v Čechách, ale tu mi vidět nechcem. My chceme jít do Londýna, hlavně si chceme udělat vejlet, to je snad jasný. Každopádně čeká nás v tom Londýně docela slušný přejezd, myslím si, že nějakých 100 kiláků nebo něco takového. Jo, něco takového. Takže si půjčíme auto a myslím si, že to bude hlavní náplní tady toho videa, jaký to je řídit s volantem na pravý straně a s tělem na levý straně silnice. Tak jsem na to fakt zvědavý, ještě nikdy v životě jsem to neabsolvoval. Tak uvidíme, jak to půjde. To jdem do letadla. To je tak moc priority, že prošli asi všichni lidi. Takže to je všechno VIP, který jsme si vysnili, vypadá si takhle. No. Táhnou. Jdeme do Miny. Růžová. Jen růžová to může být. Je to červená. První pocity? Hele, je to strašně divný. Já jsem do toho auta samozřejmě chtěl nastoupit z druhé strany. A teď si připadám prostě úplně zvláštně. Kde máš volant, kámo? Zase máš všechno ty a já snad se někde, ty no. Když tam se jí jen k***** vedle. A co tohle? Tohle bych si měl dát třeba... Jo, tenhle, aha, to je head-up display. Já si myslím, že zásadní věc je jet vždycky za ostatníma. Takže doufám ve finále skoro, že budeme v koloně. A jsme v koloně. Jako mohl normálně předjet, že jo? Ale ono je to podjetí. Strašně divný. Každopádně je skvělý, že si můžu odškrtnout. Jsem řídil auto v Anglii na levý straně. Mám za sebou 3 kilometry. Uvidíme, co řeknem, až ty vole, to bude mrace. V Čechách si stěžujem, že nikdo nejezdí v pravém pruhu. Tady jezdí všichni v pravém pruhu. Ale v tom levém, jako můžete se podívat, že oni to taky nedodržujou, všichni jdou ve prostřed, jak k***ti, prostě, nechápu to. Takže dálnice byla v pohodě, ale kruháče, jako, samozřejmě teď jdu zase vpravo, vole. Tak kruháče nejsou úplně super. Je to kruháč? No to je kruháč, nikdy říkal to je kruháč. Kam, to bylo, to nevypadá jako kruháč, ne? Kde je značka kruháče? A doprava. Jo. Ty vole, tak teď jsem byl zak***ten jako úplnýho, ty vole, ještě, že jsem tam nevěl. Kruháče, křižovatky, nic moc, jako úplně, no. Tamhle vidíme nějaký vozový parčík. UFC, asi nebude Carlose. Dorazili jsme ke Carlosovi, mezi tím nám tady vyjel z Bentley. Mára tady natáčel detaily, šel zatím dovnitř se ohřát a já jsem dostal klíčky, abych to pak jako přeparkoval a dal jsem X6. A musím říct, že jsem dlouho nebyl takhle nervózní, člověče. Jako, tak jdeme no, na to. Počkejte ten zvuk, to je ten nejdál. Ani nevím, jak se to startuje. Super. Já to věděl, že to tak uděláš. Nic jsem ti neříkal, ale mi se to stalo. Tak. Tohle bylo samozřejmě nahraný. Říkej mi, kolik tam má místa vzadu, já se bojím. Jo. Tady bych musel couvat, člověk. Tak s tím automatem by to nemělo být takový problém, ne? Chceš to dát stejně, nebo zadkem tam? Chceš to dát stejně, super, děkuju.
tak je to za náma. Měli jsme celý den v Londýně s Carlosem, super cápek, naprosto jsem z něj nadšený. Prostě ten člověk tak ví, co chce. Já bych tak chtěl mít jeho, jak se to řekne, tyhle, cílevědomost. Takovou cílevědomost jsem ještě u člověka asi nikdy neviděl. Ježdění na levý straně a volant na pravý je fakt sranda. Doporučuji to vyzkoušet. Zjistil jsem jednu zásadní věc a to je, že řadící páka i blinker jsou vlastně na stejné straně. A to mi dělalo hrozně velký problém z kruháčů, když chcete dávat blinker a přeřadit si, tak je to fakt jako na divný je to. Je dost možný, že to video s Carlosem nebude jediný. Nabídnul nám ještě, aby jsme se přijeli podívat na jeho Mustanga a Hamra, který má v Praze. Tak doufám, že se dohodneme a budeme pro vás mít ještě jeden díl. Každopádně taky někam vyražte. Je to docela zábavný. Čus. Kámoče, jak jsem se zlil, ty vole, idiot. Tak ty vole, oni neumějí nalejt pivo normálně, ty vole, je to plný až po okraj, ty vole, není to žádná pěna. Hnusný, je to vole teplý, vole, to bublinky do p***y, vole.